posádka Roman Odložilit a Martin Tureček. Jsme na chystání dobře, auto funguje perfektně, tratě známe, takže těšíme se na zítřek. Startovní číslo 1. Mm-hmm.
Martin Tureček, vůz Škoda Fabia S2000. A zase vyjmenuju třetí nejrychlejší posádka v rámci mistrovství České republiky a první posádka v rámci třídy 2, to znamená těch vozů specifikace S2000, případně těch vozů R4. Třicetiletý jezdec, o 6 roku mladší spolujezdec. Oslavují třetí místo v rámci absolutního pořadí a současně pojistili si tím druhé místo v celkové klasifikaci mistrovství Sprint Rally pro rok 2012. Romane, jestli dobře počítám, je to čtvrté, už druhé místo, po čtvrté jste vlastně ten těsně pod stupínkem. Co je třeba udělat pro to, aby se to jednou podařilo zlomit? To nevím, je to po čtvrtý a je to fakt asi český rekord už a nevím, jestli se mi to příští rok podaří, protože nevím, jestli pojedu sprintery.